Jednou z priorit a páteří moderní výuky na základní škole doktora Josefa Mareše a mateřské škole Znojmo je výuka cizích jazyků a výuka za pomoci moderních technologií. Výuka jazyků na naší škole má svůj systém a propracovanou, v praxi ověřenou strategii. Jsme členy asociace cambridgeských škol a spolupracujeme s řadou obdobných škol, specializovaných nakladatelství a organizací. Cizí jazyky se u nás vyučují od první třídy. Na dobrovolné bázi jsou i v předškolním věku. Od první třídy zavádíme až do 9. třídy systém cambridgeských škol. Samozřejmostí je výuka angličtiny, němčiny a jako jediná škola na okrese vyučujeme i francouzštinu. Každý rok otevíráme jednu skupinku francouzštinářů, zhruba po 10 žácích. Naše každodenní praxe a hlavně několikaleté zkušenosti poukazují na výborné výsledky tohoto modelu. Díky zájmu ze strany žáků jsme spustili nový systém rozšíření cizích jazyků pro skupinu žáků s eminentním zájmem o angličtinu. Tenhle seminář jsme nazvali Praktická angličtina a je to z toho důvodu, že se snažíme děti motivovat a vést k tomu, aby byli schopni komunikovat aktivně v anglickém jazyce. No, například děláme osměrky, křižovky, nějaké doplňování a na to budu děláme. Domluvil bych se anglicky v lehkých situacích. Po výborných výsledcích jsme se rozhodli tento systém trvale zařadit do našeho portfolia cizích jazyků a tím se zařadit do první ligy škol s důrazem na výuku cizích jazyků. Já mám jazyky strašně ráda, hlavně angličtinu, němčinu a japonštinu. Já si myslím, že jazyky jsou pro život strašně důležitý a hlavně ta angličtina, se kterou se vlastně člověk může domluvit všude. Naučit žáky rozumět a reagovat v cizí řeči, umět samostatně aktivně mluvit a používat cizí jazyk v běžném životě si klademe za cíl.